Dneska 29. února jsme my, fotbalový klub v Čáslavi, uspořádali charitativní utkání mezi fotbalovými trenéry a Schmisser týmem. Schmisser tým jsou fotbaloví internacionálové, bývalí hráči české a slovenské fotbalové reprezentace. Dneska jsem se přišel podívat na hokej, který hrajou fotbalisti, což je trošku zvláštní, ale jsem rád, že mezi těmi fotbalisty, kteří dnes přijeli do Čáslavi, je můj dobrý kamarád Ladislav Vízek i jeho zeť Láďa Schmisser. Základ toho týmu je hráčů Euro 96 v Anglii, takže například je tam Pavel Kuka, Karel Poborský, Horst Siegel, Jirka Novotný a další. Pojali jsme to jako vlastně fotbalové utkání na ledě, takže hrajeme 2x45 minut. První poločas dopad pro nás trošku nepříznivě, prohráváme 3-1. V dnešním utkání jsme vyhráli 8-4, my jsme si moc dobře zahráli, já myslím, že domácí taky. Přišli i lidi, což bylo skvělý, protože přece jenom před těma lidma se hraje líp. Velmi dobře zachytal brankář Pavel Kuka, který má velký podíl na tom, že jsme dostali jenom 4 góly, protože takových 28 chytil. Já musím pochválit můj mančaft, protože poctivě a výborně bránili, což musím říct, že snad poprvé a možná i naposledy, co jsem to zažil, ale hráli opravdu výborně. Pod ten výsledek tak nejde, my jsme opravdu moc rádi, že to mělo i další význam v tom, že jsme mohli pomoct vybrat nějaké peníze na chlapce, na Pavlíka, který to potřebuje, a jsme moc rádi, že aspoň takhle můžeme trošku přispět. Ta pomoc je pro nás úplně ohromná, každému strašně moc děkujeme, kdo přišel, že pro nás vůbec někdo takový zápas uspořádal, vymyslel. Pavlík potřebuje pomoc s pobytem na soukromé rehabilitační klinice, aby se cítil jistější ve své chůzi a aby udělal při všech svých nemocech tak nějaký pokrok. Hrozně bych si přál, aby se tahle charita potkala s úspěchem, aby ty peníze, které se vybrali, mu pomohly k jeho životu dál.